quasi sto. Nejprve jsem jí viděla jen jako odraz ve vodě, v zrcadle. Amélie? Ano. Amélie stroj říčí. Jedna současná. Ami! A druhá minulá. Takže se mi to nezdá. On si pro ní přijde. Tohle město srovná se zemí. Jenom já můžu Alazara porazit. Jenže mocí, která ti nepatří. A co když právě patří? Amélie, jsi v pořádku? Ani ne! Musela bys umět čas úplně zastavit. Nebo... ovrátit. Amélie! Buď opatrná. Zůstaň tady. Počkej, kam jdeš? Myslím, že ten tác to sám nezvládne. Měníš se, Amélie. Ta moc křiví tvoji duši. Někdy je třeba se své moci vzdát. A někdy je třeba umět ji použít. A co když mi to s těma runama nepůjde? Dokážeš to. Teď je to jenom na tobě. To bude zase cesta.